Čaute lidi, Martin Bradáč, Sportovní centrum Fajné, vítám vás na kondičním tréninku. Čeká nás velice intenzivních 30 minut, víceméně to budeme v kuse, tu a tam se objeví nějaká přestávka a počítejte jednoznačně s bonusem. Ten až nakonec a jdeme na to. Ještě stopky a běžíme. První kolečko zvolna, přitom vám řeknu, co nás všechno čeká. Jdeme 5 minut v kuse, hnedka začneme i s rozcvičkou, potom jednotlivé cviky budu říkat. Nemusíte se bát, však to znáte. A přidej. První kolo na pohodu. Budou vždycky 3 cviky. Po 20 vteřinách je budeme střídat. 5 kol, to vychází 6-5 minut. Kolena. Čekáme nás 4 skupiny. Tohle to je hnedka první z nich. Po první se samozřejmě lehce protáhneme. A po poslední nás čeká bonus. Je již zmiňovaný. Druhé kolo, pojď zakopávání. Patou se kopni do zadku. Už můžeš trošku intenzivněji, jsme v druhém kole. Ruce před sebe. A skáču. Dlaně nahoru. Ramena dole. Držím. Bude to delší. Kolena. Přidej box. Druhé kolo skoro za náma. A jdeme třetí, pojď. Jedem, jistě se přidávají později. A padák, pěkně v tempu. Kolena, přidej ruce. Pojď. Jdeme do čtvrtého kola, zakopávání. Ještě dvě, kdo by nevěděl. Klasický panák. A makej. Pojď. Zaber kačí, neflákej to. Kolena. Box. Pojď. A jdeme, poslední, páté kolo. Drž ruce k ramenům. Co nejrychleji, poslední 40 vteřin. Pojď, přidej trochu, přidej. Pojď,
To je ono. Poslední 20 vteřin. Jenom sprint. Kolena nahoru. Zapoj ruce. 10. To je ono. Pojď ty kolena víš. 5. 3. 2. 1. Výborně. Napijte se. A jdeme. Počkáme na všechny, až se napijou. U tohle se můžu dovydýchat. Tohle bylo 5 minut. V podobném tempu nás čekají další 3 série. Pokud můžu, půjdu kousíček níž. Kam mě to pustí, tam mě to pustí. No jo, kači, co se dá dělat? Otočím 2 podřepy, 2 výpady. Doufám, že jste zahřátí tak jako já. Dneska to bude stát za to. A jdeme po jednom, trošku přidej. Krása, do kliku. Noha dopředu, zaberu. Chvilku držím, vyměním. Pojď, pojď, pojď. A změna. Střížka, výpad ve střížce, pokud možno, zadek nahoru, rovné záda. To zvládneš. To zvládneš. Otoč. Zvednu se, vytáhnu do mostu, ruku táhnu do dálky, zadek pořádně nahoru. To je to nejdůležitější. Zadek vytáhni, co nejvíš, co to jde. Nezadržuj dech nahoře. Super. Jdeme nahoru. Od pasu dolů nic, jenom vršek těla, rotace. Zapojím celé tělo, kolena, kotníky, kyčle. Jdeme šikmo, tělo držím pořád vstřímeně. Druhá ruka, nachystej a jedu. Super, ramena, střídej strany. Máte cvičit, jde si tady psát, to můžete v přestávkách. Zapoj celé ruce, pruce dvě kolečka na jednu stranu a na druhou. 2, 3 je v pohodě. A jdeme zápěstí, pořádně do stran. Ramena jsou dole, hlava vytažená. To je ono. Výborně. Máme za sebou první sekvenci plus rozcvičku. Jdeme na druhou, ukážu cviky. Pojedeme to v intervalech 20 vteřin, celkem 5 kol. První, klik do strany, šup dolů, šup nahoru. Do strany 2, 3 kliky, podle toho, kolik má místa. Potom zpátky. Lehčí varianta, dojdu tam, udělám klik, ukážu, šup, šup, dolů a zase zpátky. Snažte se co nejméně vrtět zadkem doleva doprava, držte to co nejrovněji. Druhý, skáču 10-12 na hodinách boxování, vysvětlím v průběhu více. Poslední, máme sprint na místě, do podřepu, nohy jedou, co nejrychleji, co to jde. Na značky, nachystej, dáme trošku jinačí hudbu a jdeme na to. Začínáme v kliku, připrav se, 3, 2, 1, jedu. Podle toho, kolik máš místa, děláš 2 nebo 3 kliky. Pokud tam nemáš prostor udělat celou dobu kliky, jdeš jenom přesuny doleva, doprava. Jdeme nahoru, skáču
boxuju. Kdo nezná, představte si, že pod sebou máte hodiny. Středem jsem na dvojce, tady na desíce. Tohle dělají nohy. Když zvládám nohy, přidám ruce do úderu. Jdeme změna, třetí, roztáhnu nohy a jedu. Pojď trochu níž ten zadek. 10. To je ono, vydrž, vydrž. 5. 3. 2. 1. Druhé kolo. Makej, makej, makej. 5 vteřin. A jdeme nahoru. Ukážu to zády. Hop, ať to můžeš obkoukat. Nohy skáčou na desítku, na dvojku. Ruka, prudký úder. Doufám, že to zvládáš. Pokud ne, dej tomu čas. Je to trošku i cvik na hlavu. Abys to všechno zmátl. Ruce, nohy od sebe a jedou nohy. Zaregníš, zaregníš. Makej, makej, makej. 10. 5. Přidej na ty nohy. A třetí kolo. Opět klik. Případně jednodušší varianta, můžu jít klik na kolenou. Vrátím zpátky zase. 2 až 3 kroky. Kolena na zem. Klik. Klik na kolenou, hop, snažím se tělem být rovně, dolů, nahoru, navrch a skáču. 10-2 s boxováním. Kdo by nemohl kvůli kolen, bez skákání, noha jde dopředu. Zase chvilku zády k vám, hop, hop. Zkus to obkoukat, zase některé cviky máme na hlavu, ať taky maká. Připrav se, nohy. Jedu. A přidej, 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 přidej. 10. 5. Vydrž to. Vydrž, vydrž, vydrž. A jdeme čtvrté kolo. Klik do strany. 2 nebo 3, podle toho, kolik se vlezeš. Pět. Jdeme nahoru. A jedu. Skáču. 10-2. Boxování. Zpomalím to. Zase zády k vám. Hop s úderem. Šup. Ať to tam je. Skočím. Úder. Skočím. Úder. Kdo to zná, vůbec se nešetří. Maká naplno. Nohy od sebe. Jdeme sprinty. Pojď, pojď, pojď. Drž, drž, drž. 10. 5. Poslední kolo za dveřmi. Jedu do kliku. Poslední minuta. Pojď, zaber, zaber, zaber. Ještě 5 vteřin. Kratička pauza, hnedka jedeš dál, nahoru, box, pojď, držíš tempo, posledních 20, nohy od sebe a jedu, teď zaver, teď zaver, ať ty nohy pálí, to je přesně to, co chceš. Jedu, jedu, jedu. Ještě 10. Jen ať pálí ty nohy. 5 a přidám. Úplně naplno, co to jde. 2, 1. Minuta pauza. Myslím si, že zasloužená. Napíte. Půjdeme na třetí blok. Třetí blok bude trošilinku klidnější. Zapojíme o to více břicho.
Pokud máte sílu, klidně napište nějaký komentář, teď jsem na ně možná trošku i zvědav. Ale jo, to půjde. Rozcvička je vždycky nejhorší, pak už to už prostě nějak jde dojet. Co jdeme? První, druhý máme stejné. Boční plank, nejjednodušší varianta tady tohle, jenom výdrž, případně s nohou lehce nahoru. Těžší varianta, bez kolen, kdo by chtěl, přidá si bok. To stejné. Druhá strana, šup, druhý cvik, třetí cvik. Vy víte, který to bude a mohli jste ho vidět jak na Instagramu, tak na tady těch svých stránkách, co jsem já postoval za příspěvek dnešnímu cvičení. V kliku, šikmo, dopředu, dozadu. Když se podíváte, jak já skáču, tak ruka je mezi nohama. Nesnažte se něco takového vytvořit, nebo něco takového. Trošku z boku, ať to vidíte. A jedu. V tomhle tom, pokud byste se náhodou zadýchali, tak odpočíváte v pozici vzadu. Neodpočívejte tady vepředu, ale odpočívám tady. No, přetáhl jsem o 30 vteřin pauzu. Buďte rádi, pouštím to. Začínáme boční plank. Pojď na jednu stranu. 3, 2, 1, jedem. Já začnu od té nejjednodušší varianty. Trošku dovysvětlím. Hlídám si, aby ruka byla na zemi. Celou tady chci mít připevněnou. Kyčel dopředu. Neprohýbám v zádech. Žebra mám schované. Připrav se. Bude otočka. 3, 2, 1. Druhá strana. Pořád držím. Hlava. Buď se kouká dopředu, to je celkem těžké udržet rovně. Koukám na hodinky. Na svoje, pokud nemáte, tak si tam představte. Držím, druhá ruka, doporučuji tady navrch. Tohle z toho se ukazuju nejjednodušší, nejzákladnější varianta. Jdeme do kliku a skáču. Drž si klikovou pozici celou dobu. Nechceš, aby ti zadek spadl na zem. Makej. A jdeme druhé kolo. Boční plank. Klidně teda pojď do té těžší varianty. Rameno musí být aktivní. Tohle z toho zboření velice, velice blbě. Vytlačím nahoru. Tady musím držet samozřejmě zvednutý předloktí přilepené na zemi. 3, 2, 1. Otáčím. Hnedka jdu. A jdeme. Nepřestávej dýchat. 5, 4, 3, 2, 1, klik a můžu skákat. Pojď, je to jediný akční v téhle trojici. V téhle 5-minutovce trošku zaber. Bez skoku se snaž držet rovné záda, ať ti zadek nespadne dolů. Musíš to tam udržet. 3, 2, 1, třetí kolo, boční plank. Vytáhnu. Jak jsem říkal na začátku, kdo chce, přidává bok. Za podmínky, že to zvládám, pokud ne, jděte klidně na tady tuhle základní, nejjednodušší variantu. Aktivní rameno, to udržte, chcem to držet břichem. Připrav se. A druhá strana. Srovnej se, předloktí hlídej. To chceš být na zemi celé. Tady zkus dát malíkovou hranu nebo pěst. Posunu, tak pěst vidíte v mém případě, já víc používám ten malíček. Jdeme, klik, skáču. Pěkně v tempu. Když skočíš dozadu, to je ta kliková pozice, nesmí ti spadnout zadek. Tady ho udrž nahoře. Otoč. Čtvrté kolo. Ještě dvě. Držím, ruka navrch, zpevněný. Pokud máte vedle sebe někoho, kdo by náhodou necvičil a jenom měl v ruce víno, tak vám tady do téhle z té ruky může drbat. Vy si ji nesmíte pohnout, že vám do ní vzduch nedopředu, dozadu. Vy pořád držíte, jen nezapojte. Druhá strana. Tady to stejné, jo? Můžu vám drbat do té ruky, vy se ani nepohnete, ani o milimetr. Hlava kouká na hodinky, připomínám.
5, 4, 3, 2, 1 a skáču. Pojď, zaber. Dělej kači, pojď tím zadkem. Makej, teďka přidej. Ještě 10 vteřin. Pojď ještě. Ale jo, to bude dobrý. Jančo, vydrž. 3, 2, 1, poslední kolo. Boční plenky, pojď, hnedka držím. To je ono, výborně. Ještě 5. Druhá strana. Aktivní rameno. Snaž se u toho i dovydýchat. Břicho je zpevněné a se zpevněným břichem se nauč dýchat. I 20 vteřin a výdrž je víc než dost. Takže nás čeká posledních 20, poslední akční. Připrav se a jedeme. Pojď. V tempu. To je ono. 5, 4, 3, 2, 1. Další minutová pauza. Užitej si. Čeká nás poslední skupina tří cviků po 5 minutách a potom bonus. Cviky nebudu ukazovat, ty obkoukáte. Myslím si, že všechny budete znát. Možná první jenom nadhodím. Jdeme cik, cak, dřep, pokračuju dál ty nohy. Snažte se nohy držet celou dobu naširoko, jako kdyby to byly dvě kolejnice. 10 vteřin pauzička ještě. Vidím, že se to kači začíná líbit. Vám ostatním tomu věřím, že tež. Pokud se vám třepou ruce, takže nejste schopni psát, nic se z toho nedělejte. Já na tom nejsem asi moc líp. Jdeme na to. Minuta pauzy odbyla. Připrav se. 3, 2, 1. Jeden. Cik, cak, dřep. Pořád tempu. Je to 20 vteřin. 5. Poslední a změna. Nohy, low kicky, nízké výkopy, přidej box. Pojď. Ruka, noha jde do kříže. Šup, srovnej si to, ať to máš do kříže. Obojí je prudce. Třetí cvik. Angličáky. Bez kliku. Vidíš, že to zvládáš. A jdeme cik-cak, dřev, druhé kolo. Nezpomaluj. Maximálně kratička pauzička. Hnedka jdeš dál. Tři, dva, jedna. A jdeme. Nohy. Box. Makej. A jdeme angličáky. Protože nás trochu tlačí čas, jdeme jenom 3 kola. Ať stíneme slibovaný bonus. Takže se nešetří a makej. Ještě pár vteřin. Pojď. Dojíždíme druhé kolo. 3, 2. Jeden, poslední kolo. Zaber. Musíš přidat. Pojď rychleji na těch nohách. To je ono. Ještě 5. Zrychli. Změna. Vykopy. Box. Posledních 40 vteřin, ani ne. Teďka makej. Zaber. Až do konce. Pak už jenom bonus, nic hrozného to nebude. Nic, co bys neznal. Makej.
Posledních 20, Angličáky! To je ono, 15. Zaber 20, Angličáku, jak nic stihneš. Posledních 10 vteřin. Pojď ještě. Ještě můžeš, 5. A pauza. Pauza bude krátká. Čeká nás power jumps. Omlouvám se za anglické názvy, ale myslím si, že víte, o co jde. Kdo by nevěděl, snažím se dostat kolena co nejvíce nahoru. Jdeme minutu v kuse. Snaž se jí naskakat co nejvíc, klidně jenom jeden, potom pauza, druhý pauza, případně s meziskokama ukážu v průběhu. Tak jo, nalaď formu, já pouštím stopky. 3, 2, 1. 1 minuta. Poslední. A pojď. Slíbené meziskoky. 1, 2, 3. Podle toho, kolik je potřebuješ. Případně úplně pauza. Nemůžeš, je to na tebe moc. Přijde úplně pauzu. 40 vteřin. Pojď. Ještě 25. To bylo 35, teďka 30. Kolena musí nahoru. Ne ruce k nohám, kolena k rukám. Posledních 20 vteřin, jedu. 15. Pojď až do konce. 10. 5. 5. To je všechno, dámy a pánové. Napijte se, jdem se protáhnout. Hluboký nádech, hluboký výdech. Klidně chvilku choď, ať to vydýcháš. Napij se. Video to nestíhalo, jo? Budeme muset zlepšit spojení, ať to tu naši rychlost zvládá, hlavně tu vaši. Jakož jste nezastavitelní. OK, kdo je vydýchaný, lehá. Kdo ještě potřebuje, jenom volně leží, zhluboka dýchá. Hodím si nohy za hlavu. V téhle pozici se snažím dál zhluboka dýchat. Pomaličku vrátím zpátky. Přitáhnu jednu nohu. Druhá noha. Nohu opřu o nohu, ruce prostrčím skrz. Měl bych cítit zadek té nohy, která je do strany, tady tenhle v mém případě. Vyměním. Povolím, chytnu si obě dvě nohy. Začnu se zlehka houpat, držím to více na zádech, rozhoupej to více, ať se dostaneš do dřepu bez použití ruk. Když se ti to nepovede, máš druhý pokus a když tak si pomož. Ruce mezi kolena, jdeme takzvaně modlení. Jsem rád, Kači, že se ti to líbilo. Některé ty vzkazy tam odsaď dokážu přečíst, některé ne. Doufám, že ostatní taky makali naplno. Výdrž, kolena tlačím proti sobě. Kdo by to náhodou ještě nestihlo, kdo je tlačítko like a sledovat, tak nám to tam nahažte. Ať nás může o to více makat, o to více potu, o to lepší kondice a forma potom v létě v plavkách. Chytnu ruku šikmo dopředu, si za ní zatáhnu.
druhá ruka. Chválím jak odstřílené mazáky kondičních tréninků, tak i ti, co se odhodlali, sebrali odvahu a zkusili to dneska poprvé. Jdeme do kleku. Zadek dopředu, lehce potočím zadek nahoru, ramena jsou dole, pěkně vyrovnaný. Vyměním nohy. Nezapomeň se vyrovnat. Pořád dýchám. Perfektně postavím. Uvolním se. Já vám děkuju za to, že jste makali tak, jak jste makali. Věřím tomu, že víc než dost. A těším se na vás jako vždycky každou středu. A tenhle týden se uvidíme dokonce i v neděli v 18, jestli se nepletu, možná 17.15. Však uvidíte na našem playlistu, tam to bude přesně. A samozřejmě zítra Nikča a její full body, Fatburn full body. Myslím si, že zamakáte víc než dost i na Nikče. Mějte se krásně, těším se příště. Čaute.